Adame se moc nazýváme v kolektivu. Davide, výborně. Adam, David. David velmi těší mě. Adam, ahoj. Tak, to už jsme měli. Jdeme na oběd? Výborně. Tak co dneska dělá po práci? Čau, Adam, jak se máš? Ahoj, rád tě vidím. Zdá se, že Adam zapomněl jméno svého nového kolegy. Jak se s touto situací vypořádá? Poslíš včera, jak jsi říkal své jméno. David. Jo, příjmení, potřebuji ti poslat ještě nějaké materiály. Velký. Jo, díky. Ještě něco? Všechno. OK, měj se zpět. Čau. Zdá se, že Adam zapomněl kolegu. Čau, Adame, rád tě vidím, jak se máš? To mám říct já. Zdá se. Nech toho. Potřebuji příjmení, chci ti poslat e-mail. Velký. Jo, díky. David. Jo, díky.